5, 4, 3, 2, 1, 1. Bacha, brzda, odbož do levé ostré, neřeš, branou. 200. Bacha, úzký retardér, najít zleva, 150. Bacha, úzký retardér, najít zprava, 150. Bacha, odbož do pravého otevřeného vracáku, neřeš, šutry na výjezdu. 130, skrz dolík. Levá 5. A odboč pravá 2 vnitřkem, vynáší. 130, přes křižovatku. Odboč levá ostrá dolů, branou, 80. Pravá 6. A levá 6, 170. Bacha, odboč do levé 4, neřeš. 100 nahoru. Horizont. 150. Bacha, odboč pravá 4, neřeš. Horizont, 250, krizdolík. Bacha, brzda, odboč pravá ostrá, neřeš. Šutry na vnitřku i na výjezdu. Odboč do levé 3, neřeš. Řech na výjezdu. Levá 6, 150. Bacha, bacha, levá 6, i hned odboč do pravé ostré, neřeš. 100. Horizont. Pravá 6 přes křižovatku, kope. 100. Možná skočí. 100. Bacha, brzda, úzký pravý vracák okolo balíku. Levá 6. Pravá 6. 60 dolík. Levá 5 přes křižovatku. Opatrně, pravá 4 neřeš. Opatrně do levé 5 přes křižovatku, venku šutry. Pravá 6 dlouhá, 80. Levá 5 půl. Pravá 6 přes křižovatku. 80 přes křižovatku. Bacha, odboč levá 1 neřeš. A odboč levá 1 přes horizont neřeš. 300. Levá 6. 200 skrz dolík. Středem přes velký skok. 200. Bacha, pravá 5 přes horizont. Možná skočí. Klame. Brzda, odboč pravá ostrá, neřeš. Bacha, šutry na výjezdu. 80. Odboč pravá 1, neřeš. Bacha, šutry na výjezdu. 100 přes křižovatku. 80 horizont. Levá 6 přes křižovatku. 150. Pravá 5 neřeš přes křižovatku. Levá 5 přes křižovatku. 100 a jsme v cíli.